long. Boys blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. They'll be sitting on the floor, writing about you. Krásný dobrý ráno všem, já vás vítám u mýho dnešního vlogu. A dneska je teda středa ráno a já jsem se rozhodla, že vám natočím pár dnů z mýho týdne, že by to třeba pro vás mohlo být zajímavý. No a teďka je teda asi 7:30 ráno, myslím si, že je 7:30 a já už musím běžet do školy, ale ještě si teda udělám rychle sebou snídaní a rozhodla jsem se teda, že se budu snažit ukazovat vám i co jim. A venku už je zase úplně nádherný počasí. Každý ráno, ještě vůbec než něco jím, tak piju teplou vodu s citronem. No a dneska jsem se teda rozhodla, že si dělám smutíčko a možná si k tomu ještě dám i jogurt s granulou. Uvidím, jak moc mě to zasytí. Každopádně si ho dneska děláme, se o mě tady trošku rozsypali, ale budu to teda dělat z mražených malin. Tak jsem si koupila takový mix jakoby lesního ovoce, taky mražený. A potom půlka banánu kokosová voda. Tak, takhle to nějak vypadá. Rozhodně to teda není to nejkrásnější smoothie, co jsem si kdy udělala, ale naprosto výborný. No a já teda už běžím do školy, protože samozřejmě jdu opět pozdě, takže se vám ozvu později. Je nějak 12 hodin a měla jsem zase krátkou školu, takže super. No a teďka mám asi tak 45 minut nebo hodinku na to, aby jsem si, jak můžete vidět, musím tady trošku uklidit. A ještě jsem chtěla dostříhat video, který by mělo být dneska večer. No a potom v jednu mám stres s jednou mojí kamarádkou, se kterou jsem se už strašně dlouho neviděla, s Hanou, nevím, jestli jsem o ní už někdy mluvila. Takhle nádherný, to tady máme. Takže jsme právě nafotili nějaký fotky, protože to tady úplně božský, prostě vypadá tady úplně jak v nějakém časáku, úplně jak vyfotoshopovaný, prostě boží. A teďka už teda bohužel musím jít domů, protože mě čekají nějaký úkoly. Bohužel. To samozřejmě asi nebyla já, kdyby jsem zase něco úplně nepoto a nechala jsem si ve škole knížku, kterou potřebuji na napsání eseje, kterou musím odevzdat zítra a ještě jsem samozřejmě ani nezačala, takže teďka na sebe prostě házím rychle tričko a běžím v rychlosti do školy, snad tady budu tak třeba do půl hodiny a tu knížku si tam jdu vzít, no, protože jsem prostě úplně blbá. Ach jo! Já jsem nějaká červená a to jsem ještě ani nezačala cvičit. Je teda 17:30 a já jsem domluvená s kamarádkou, že si půjdeme ven zacvičit. Takže jsem na to fakt zvědavá, protože jsem ještě, už mi asi píše, protože jsem ještě nikdy outdoorový workout nedělala, tak jsem zvědavá, jak mi to půjde, jestli se nebudu cítit trapně a tak. A už mě asi nahání, tak já běžím.
nakonec jsem asi tak uběhla asi tak 5 kilometrů nebo tak nějak a teďka jsem asi tak necelou půl hodinku trochu cvičila na celé tělo, zkoušela jsem po strašně dlouhé době i nějaký jako kliky a tak, ale moc mi to nešlo. Běžím domů dát si něco k jídlu, protože ke spod, už mám zase hlad. Tak a k večeři mám tady tenhle ten dost nehezky vypadající toast s avokádem, je to takovej proteinový mrkvový chleba. Na to mám prostě jenom avokádo s citronem, česnekem a vajíčko, jak můžete vidět, vypadá to teda fakt příšerně, ale nějak ani dneska nemám moc hlad a hlavně jsem strašně líná si jako něco vařit. Měla jsem v plánu, že si dělám třeba batáty nebo tak, ale vůbec na to dneska nemám náladu. Tak, dobrý ráno. Je další den a já absolutně nestíhám, běžím, ještě neběžím, ale jdu totálně pozdě do školy, takže proto se vám hlásím takhle z mobilu od výtahu. Tak, dnešek absolutně nestíhám, teďka je už asi 5:30 a já už jsem měla být dávno ve fitku, kde mám sraz s kamarádkou, takže já si jenom rychle vezmu věci a běžím a myslím si, že vám asi na cestě řeknu, proč dneska tak nestíhám, co se dneska dělo, co jsem dělala, co jsem jedla, vůbec jsem nestíhala natáčet, co jsem jedla a prostě všechno vám to vysvětlím, ale teď už se fakt musím převlít a běžet, než přijdu úplně hrozně pozdě, i když už jdu pozdě a nestíhám. Čili a jdeme piknikovat k vodě, opět k vodě. So this is our picnic. We have carrots, celery. How is this thing called? This? Yes. Olive ciabatta. Olive ciabatta. Bananas, hummus, and this is like cashew butter. And what is this again? Is it guacamole? Yeah, guacamole with tomato and something like that. It's okay. So good. It's better than it looks. Brownies, and here we have the Danube. And here we have the Walla. Hi! Do you like it? Oh, dude, it's so special. So delicious, but it's delicious in another way. So I don't it's know. Not good. No, it's so good. Like, okay, I have to taste it again. Okay. I mean, I know what you mean. Like the first time I tried it, I also wasn't sure if I like it or no. But then I just fell in love. Yeah, it's good. Okay. Actually, so cool. Tak jo, ahoj, já se omlouvám hrozně za světlo, ale jak můžete vidět, tak venku už je tma. Dnešek byl prostě hrozně dlouhý, měla jsem hrozně dlouhou školu, asi do půl pátý. A vlastně, jakmile jsem přišla ze školy, tak jsem rovnou měla doučování na Skypeu češtinu, takže já jsem vlastně někdy před 4:30 přišla a hnedka jsem si lehla k počítači, pak jsem měla hodinu češtinu a odtamtud jste už mohli vidět, že jsem rovnou běžela do fitka, kde jsem se vlastně zase setkala s Hanou a pak jsme si dali ten piknik a bylo to úplně skvělý. A jo, já teďka se tady musím uklidit, protože jak jsem dneska nestíhala, tak je to samozřejmě zase šílený bordel a nejspíš se vám ozvu zítra. A zítřek teda bude poslední den z mých dnů v týdnu. Vůbec nevím, jak to nazvu, prostě tohoto je takový moje obyčejný dny, když je venku hezky. Pokud je venku hnusně, tak to jsem teda doma a učím se, ale takhle, když je venku tak krásně, tak vždycky dávám přednost kamarádkám. Pátek je konečně tady a školu jsem teda měla zase jenom do 11:30. Miluju.
Jinak sice je konec dubna, ale my v Linci už tady máme jako totální léto, takže prostě venku je nějakých 25 stupňů. Což znamená, že mám dneska po roce tyhle ty, nebo vlastně ne po roce, já jsem se kupovala v létě, ale od léta mám na sobě poprvé tyhle ty mini šatičky a naprosto je miluju. No, nasazuju moje gafas de sol a vamos! Já jsem se předtím úplně zapomněla odhlásit, protože jsem fakt přišla, rychle jsem odpověděla na pár otázek na Instagramu a jenom jsem se převlíkala a běžela jsem hnedka běhat. Byla jsem teda běhat, pokud vám to ještě nedošlo. No a je tam teda příšerný vedro dneska, to je fakt neskutečný, jako netvrďte mi, že je duben, tam je teď už fakt jako 30 stupňů. No, každopádně teďka se teda jdu vyspršit a trošku tu poklidím. No a potom běžím na nádraží, protože mi dneska přijede kamarádka, tak jdu vyzvednout. No a zajdeme si někam na vínko, na zmrzlinu, možná na pizzu, uvidíme, jak se nám bude chtít. Tak dobrý ráno, už je druhý den a já jsem včera nakonec vůbec nevlogovala, protože jsme se tady s Aniskou užívali spolu a vůbec se mi nechtělo nic natáčet. Ale vlastně jsme jenom byli na pice, kde jsem ještě byla na zmrzlině dvakrát v Mekáči a jenom jsme si procházeli a povídali jsme si a bylo to moc fajn, nachodili jsme asi 25 000 kroků, trošku přeháním, 20 jsme nachodili. No a teď si jdeme dát kafe a ještě si jdeme trošku projít, než mi odjede. Tak jsme si dali kafčo, já jsem si dala klasiku velký ice lungo a dneska má karamelový latte a jdem si projít. Už je odpoledne a já jsem se teda dneska stihla ještě sejít s mým bráchou, se kterým jsme se zašli na oběd, na kafe, pokecali jsme a on teďka už odjel. No a vzhledem tomu, že je venku prostě totálně nádherný počasí, tak já si balím mých pět švestek a jdu se lehnout tady k nám vlastně na takovou malinkou plážičku a budu se trošku opalovat, číst si a ještě si odpočinu, protože večer mám v plánu už začít se učit, tak... Jo, to jsou moje dnešní plány. Takže já jsem se vrátila z pláže a jak můžete vidět, docela jsem se jako připekla, protože samozřejmě v dubnu nepotřebuju opalovací krém, že jo, já se taky nikdy nespálím a krásně se opaluju. Takže se teďka cítím moc fajn. A myslím si teda, že už dneska ukončím tenhle ten vlog, protože teďka už jako dneska nemám nic zajímavého v plánu a vlastně zítra taky ne. A doufám teda, že se vám líbil, že jsem vám tak nějak ukázala, jak si žiju, když je venku takhle nádherně. Snažím se fakt trávit úplně veškerý volný čas prostě venku a užívat si to, co to jde, dokud to jde a dokud nám tady zase neprší nebo dokonce nesněží, protože tady ve střední Evropě to se fakt jako nikde neví. Doufám teda, že se vám vlog líbil a uvidíme se snad brzo u příštího videa. Tak pa, pa.